Dámy a pánové, naším dalším hostem je Tereza Hofová. Tereza Hofová je česká herečka, ale zajímavá taky tím, že nežije jen v Česku, ale taky na Islandu. A teďko teda v současné době máte vlastně nový projekt, nebo přichází s vámi projekt, kde hrajete důležitou a významnou roli. To je Mamon, že jo, na HBO. Tam hrajete státní zástupkyni. Ano. Ale vy máte trošku takovej kukuč jako státní zástupkyni. Vážně. No, takový jako přivostřenej trošku. To mám. No, a to je dobře. A pak se taky hrála Olgu Havlovou, že jo? Taky přivostřený. No, čili, ale tak to máte dobrý z hlediska hereckého repertoáru. To máte dobrý, ne? Nebo jste s tím spokojená docela? No, jo. Nemáte, proč byste nebyla? Prosím vás, a jak jste se dostala na ten Island? Já jsem někde koukal, byste byla v Ústí v divadle a vzala jste si koncepčně rok volno a odjela jste na Island. Tak. A vy jste toužila jako po zimindě, nebo... Já jsem toužila vždycky potom někam odjet. Počkejte, takhle. My si to tady ukážeme, aby taky lidi viděli, kam jste to odjela. Stejně jako já to taky neznám samozřejmě, já jsem tam nikdy nebyl. Ale tak, že bychom se tady trošku na Island podívali přitom. Takhle to vypadá ještě ohromně půvabně a tak no, jako... No je to půvabný. Teple, že jo. Ne tak to, že to je půvabný, o tom nepochybuju, ale... Tohle je krásný. A to bylo něco, co jste měla v hlavě, když jste si plánovala, že tam půjdete? No, já jsem spíš chtěla odjet jako na rok. Já jsem vždycky toužila po tom žití jako v zahraničí. Odpočnout si tady od Česka trošku. Takový to, jak jako odjedete někam vlastně, kde se o sebe vyloženě musíte starat sám. Takový to velký dobrodružství. No to jako já dělám, když jedu na chalupu, no. Tak my nemáme chalupu, takže... No a takže jsem já takhle... tam pak žiju jak na Islandu trošku, ale... No tohle je krásný samozřejmě. No čili, a vy jste tam nejela za nějakýma známýma, za někým takovým? No měla jsem tam pár kamarádů, ale vlastně nejela jsem tam za ním, jela jsem tak za sebou tam. No dobře, a teď jako jste tam přijela za sebou, se sebou. No, se sebou, ano. No a teď dobrý den Islande. Ano, dobrý den Islande. Můj kamarád Borkur Gunnarsson, který tady studoval na FAMU režii, tak vlastně jeho rodiče mě pomohli v začátku, bydlela jsem u nich měsíc a půl. Podívejte, To je Reykjavík. To je Reykjavík, no. Hallgrímskirkja, ten kostel. Co jste říkala? Hallgrímskirkja. To je název toho kostela? Ano. On je krásný, ale ten název asi nebudu říkat. Hallgrímskirkja, kirkja kostel. Hallgrímskirkja. Je jako Hallgrímův kostel. Jo, Hallgrím. No. Prostě. No, to už tam skoro jste. Prostě ten taky kostel, Reykjavík, no. Ano, to je taky Reykjavík. Rybník. To vlastně oni takhle mají v prostřed, já jsem jako toho Reykjavíku je rybník a u něj ten kostelíček a jednou se mě takhle jako popisovali, jak vypadá ten český venkov, tak jsem říkal, no to je tak jako rybník a u něj kostelíček. No, takže je to vlastně stejný. Taková vesnice, no. No ale tak když jste tam takhle přijela a tady teda u rodičů toho kolegy jste mohla bejt, no a teďko jako... No pak jsem si našla práci, tak jsem tam jako... A co jste si tam našla? Já jsem nejdřív dělala v baru, v takovém legendárním baru, který se jmenuje Café Barin. Jo. A postupně... Tam se mluví dánsky, nebo jak ne, se mluví? Ne, islandsky. Islandsky? Islandsky a anglicky. Islandsky a anglicky. Takže jste pracovala v baru nejdřív? V baru, pak jsem pracovala ještě k tomu v kavárně a pak jsem ještě dělala asistentku manažera v takových jako turistických apartmánech. No, tak jsem měla tři práce. Ale naplnilo to vaši představu o tom, že to teda bude odjezd někam úplně jinam? No ano, a tak se protlouká ta vlastně takový to, že vlastně trošku neznamená, co člověk jako už někde dokázal, ale musí začít znova úplně no, ale od tam začátku. Je to klimaticky úplně jiný přece. No. No ne, a zima je tam, ne? No. A vám jako zima nevadí? Ne. No, zima má tu výhodu, že se do ní vždycky můžete dobře oblíknout, jo? Ale já ve vedru vím, to je prostě takové, hrozný, no. Vím. A já třeba to český léto, to nějak úplně... Vám je moc teplo tady? No. Jo, tak no tak léto speciálně, to jsem no, byla vyloženě šťastná. To nebylo český léto, to bylo africký léto, že jo? Bylo africký léto v Čechách, já je čekal vevnitř, až to přejde, ale normální léto je mně klimaticky úplně ideální. No na mě už je horko, no, já se si začnu potit, a jsem taková unavená, líná. To mě no taky... to já jsem, no. Ale... A mě to nevadí. Já taky... A mě jo, no. A vy chcete být jako čiperná, prokřehlá, ale jako plná energie. No.
Takže rychle na lyžích někam, nebo? To ani ne, ono tam třeba v tom Reykjavíku ani moc nich není, jako vyloženě na lyžování. Ale spíš to člověk tak jako inspiruje k nějaký aktivitě. No, ale je to úplně jiný svět asi, ne? Nebo hodně úplně jiný, než jsme my, jako ty severský národy jsou hodně jiný, že jo? Oni ještě, Islanděni jsou takový částečně Američani, jo. Jak tam měli tu základnu dlouho, tak jsou ovlivněni dost tou americkou kulturou. Tak ono jich pár, že jo? No, 300 tisíc. 300 tisíc, no. No tak to je legrace. Brno taky. No, ono se dá žít vlastně jenom po tom prstenci, takhle okolo. No a do toho je tam problém, tam pak jsou ty polární noci, polární dny, ne? Že tam je pořád den, pak je zase pořád noc, to vás nerušilo nějak? Mm-mm. Ne. No ona ta zima je taková útulná, ta tma, ono se to taky trošku se to tak demonizuje, ona vlastně ta největší tma je v prosinci. No. A pak už se to 5 minut vlastně dopředu i dozadu každý den jako posouvá od ledna, takže oni někdy v únoru už jsou vlastně na tom stejným, co jsme tady my celou zimu. Jo. A v březnu už jsou na tom skoro tak, jako my jsme tady na jaře. Jo. A pak už vlastně začíná takový to dlouhý. No a léto, kolik je tam v létě stupňů? Takový hezký den teďka byl 22. Bylo až pěkný. Takhle se to vyšplhalo? Já jsem byla v tom horkém bazénu, tam ten máš o těch nějakých 38, a to už mi bylo vedro, když ještě to slunce. A třeba takový ty věci třeba v rámci společenského chování, to je jiný než tady? Třeba je tam nějaká zvyklost, která no třeba, je výrazně jiná? Hrozně jako hulvácký je smrkat. Smrkat no, je prasárna smrkat, tam, no. No, takže to vždycky můj, když manžel sem přijede, říká, no to je strašný furt co smrkáte, mi tady děláte, prostě. Prasáci. Teď si to jako, a ještě si to schováte. A oni tak jako... A oni teda zvozile... A já zase, no ale, promiň, a ale... Polkne. Tak, a to si to taky schováváš, že jo? No ne, no ale co oni s tím dělá, oni to táhají zpátky, jako? Dobře, no ale tak ono, oni tam v rámci tý zimy, jim to zmrzne fakt, někde že, uprostřed, ale... Ale není tam zase tak ta poluce, jak tady, že jo, ono to není tak znečištění, takže padat tam člověk zase tak jako nemá tendenci. Nemá problém, že natáhne ten... nějaký tady syrovodík a tohle. Ne, že tak neteče z toho nosu, jako tady v Čechách. No ale tak nějaká výrazná odlišnost, to smrkání, to mě teda zarazilo, no. To znamená, že tam pojedu, tak si kapesníky no, vůbec no, neberu, no, abych no. Nevypadl jako dobytek. A kdybych takhle udělal frkačku, jako tak... Tak to hned jako... Tak řeknu. Ten je nás. Konečně vychovaný Čech, no. No. No a ten společenský život, tak když přijdu do společnosti, tak jinak to bude stejný jako tady zhruba plus minus. To je minus. Tak stejný. Jako v hospodě, no. V těch víkendech je to jiný, no. Tak jo. To pití je jiný, to se jo. Ale tak ví, že jo. No to nevím. No oni mají, že jo, částečnou prohibici, takže takový ano. To vlastně, jak my jsme zvyklí, takový to popíjení běžný tady, pivo po práci, víno k obědu a tak, tak to tam ne. Není. A pak se to vynahradí o víkendu. O víkendu, no. To je jako volno. To je volno a to se to vynahradí třeba tak za měsíc, jako v ten jeden večer. No. Ten jeden večer. A to pijou pivo, víno, co to všechno, jde? No, aby na ten týden byl... K tomu ty Jägermeistry hodně, to pivo s nějakou jako sladkým no, takovým tím, no. A takže, i ženy? Ženy taky, no, tam vždycky tak jako přijdou, oni jsou strašně krásný, ty Islanděnky, takový vyloženě jako ženský, mají ty tlustý copy, prostě blondětý a jsou, umějí se krásně nosit a oblíkat a jsou taky jako hezky sebevědomí v tom ženství. No oblíkat, tak a... tam v té zimě asi jsou... No to byste se divili, oni přijdou v tom krásném kožichu, ten tam hoděj a pod tím prostě večerní šaty, holí ramena. Dobře, tam je všude teplo vevnitř. Vevnitř. No. Takže ty krátké vzdálenosti... Jo, oni to přeběhnou a hned... Jo, přesně tak, no. No a tam se potom zlískají, no. Tam se zlískají, no a pak je jako na saních sobě táhnou domů, nebo jak to pak... No, pak si vezmou taxíka... Já si přece Andrzena hned, nebo něco takový... Tak ve 4 všechny vyhodí, že jo, povinně to je takový limit, že ve 4 to prostě... Ráno. No, všichni ven, ty konec, se ten DAF jako vy, no, vyhrne na tu ulici, všichni teda tak domů. Jako... se potácejí na ty taxíky, no. A ještě jdu většinou na nějaký večírek k někomu domů. Vždycky přemlouvají ty barmany, ať prodají ještě pivo, že se to nedá nikde koupit, jako v obchodě, to, tam jsou ty speciální likérový. Aha. No ale tak vy máte partnera, že jo, vy jste tam poznala partnera, máte s ním dítě, že jo. To bylo taky stejný jako tady, to poznávání? Ne, to bylo taky islandský, že jsme se potkali v baru a pak jsme měli dítě. No tak to není nesympatická země. Není, no. A vy jste se potkali v baru, jo? A on je muzikant, jo? Mhm, bubeník. Bubeník. To je ideální. Ideální, to jsou takový většinou zemitý, rovný kluci. No. Tak moc si na nic nehrajou. Tak... No. Oni trošku se vždycky říkají, že jsou malinko vymlácený z toho bubnování, no ale... To jsou měli držet rytmus, no. No, ale zase měli držet rytmus.
No takhle, to jste tam jako malinko nabrala takový zvláštní, možná některý věci ne, máte pocit, v rámci té vyrovnanosti. To mě nikdy nenapadlo, že pro ženu může být pak bude nikdy zajímavý, že umí držet rytmus, že jo? Jsem z toho otřesenej na chvíli. Koukám na našeho bubeníka, no. No a teďko, když tady hrajete Mamonu státní zástupkyně, dělala jste si na to nějakou průpravu trošku? Ano, setkali jsme se s jedním státním zástupcem. Tady z toho máme takovou ukázku, no. Soudní příkaz k prohlídce a zabavení veškerých materiálů souvisejících s kauzou Central Energy. Co má tohle sakra znamenat? Komando se samopalama? To snad trochu přeháníte, ne? Objekt je spravován soukromou bezpečnostní službou. Nechtěli jsme nic podceňovat. Jsme novináři, ne teroristi, do háje. Na tohle nemáte právo. Máme, pane Vlčko. To s vaším bratrem mě samozřejmě mrzí. Upřímnou soustrast. Jsme deník pro Krista. Když nám zabavíte počítače, na čem asi budeme dělat zítřejší číslo? Budeme od vás potřebovat veškeré informace týkající se kauzy vašeho bratra a společnosti Central Energy. Mám ze zákona právo chránit svůj zdroj. Váš zdroj možná zavraždil vašeho bratra. Potřebujeme vědět, že informace, které jste dostával, jsou skutečně pravdivé. Vím, že jsou. Jak si můžete být tak jistý? Prostě to vím! Působíte dost ostře teda. A ty brejle to ještě umocňují. Oni ty brejle vypadají dobře zblízka a z dálky se mi zdály trošku velký. No já už tam pak nemám taky. No. Potom. Myslíš, že jsou velký? No jsou velký, to tak je, to, ta postava té Jany Skálové je taková, jo. Že ona na sebe ráda upoutá pozornost. A bavilo vás to? Hrozně. Jo. No, ve všech směrech. Tereza Hoffová.